Ahoj, vítejte u mého prvního haulu. Já vám ukážu dneska, co jsem si koupila tak během posledního měsíce z kosmetiky a z oblečení. Oblečení tu mám především ASOS a z kosmetiky tu mám něco z Notina a taky něco ze Sephory. Tak já bych asi začala s tou kosmetikou. Tak jako první jsem si znovu objednala tady tu Biodermu. To je Smoothing Micellar Cleansing Foam Gel. Já to teď používám i místo odličovadla, očistím a odličím tamponkem s vodičkou a tady tím si pak dočistím celý obličej. Funguje to suprově a je to opravdu, není to těžké na obličej. Je to na sensitive skin, takže ideální pro mě, protože jsem začala nějak červenat po všem. Jako druhou věc tu mám věc ze Sephory a to je ten jejich olejček Super Serum Eclat Ultra Glow. Je to super, mám to teda chvilku, myslím, že asi 5 dní, používám to teda každý ráno jenom a vždycky si to dám klasicky pod krém hydratační a má to vypínat pleť a vlastně má to vitamin C a vitamin E. Pak jako další věc tu mám od Avène tady ten krém na oči nebo pod oči. Je to klasicky zase neparfumované a hypoalergenní a je to na citlivé oči. Je to sice taková malinká tobulka, ale to moc nepotřebujete, protože spousta toho krému je i zbytečná, aby se vám to pořádně vstřebalo pod ty oči. Tak další věc tu mám od Laneige tady ten Lip Glowy Balm. Já jsem si koupila tu příchuť Peach Broskev. Já Laneige mám ráda, když jsem jich chtěla zkusit poprvé, tak jsem si koupila takový ten jejich mini travel size věcičky na hydrataci. A musím teda říct, že jsem byla spokojená skoro se vším. Tak jsem teď byla v Sephoře, po dlouhé době jsem šla do obchodu nějakého a našla jsem tady tohle, tak jsem si říkala, že to vyzkouším. Já klasicky normálně používám jenom nějaký, jak se tomu říká, většinou používám jenom nějaké jak je to slovíčko? Balzám na rty, třeba Yves Rocher a takovýhle, ale říkala jsem, že tenhle hlavně zkusím a hlavně to krásně i voní, takže si myslím, že to bude fajn. Tak a jako poslední věc tu mám. Předposlední věc tu mám tady řasenku od Benefit. They are real. Já jsem vždycky používala řasenky z drogérek, ale říkala jsem si, že vyzkouším něco nového, protože mi přišlo, že ty drogérky už nemají to takový efekt. Možná to bylo i tím, že už jsem si zvykla na to, jak to vypadá. Tak jsem už dlouhou dobu koukala po tom Benefitu a já myslím, že je jako dobrý, no. Má to vlastně tady tenhle tady ty štětinky a opravdu toho jako nepotřebujete moc. A jako poslední tu mám tady ten lak na nechty od Sally Hansen. Je to teda formula s arganovým olejem a je to odstín 150 Steely Seren a je fajn, je to takový jako neutrálnější, není to nic výraznýho, je to super, vydrží to na nechtech. Jsem s tím spokojená. Měli to v dámku za korunu, tak jsem si říkala, že prostě i kdyby to nešlo nebo tomu něco bylo, tak to prostě vyhodím, ale tomu absolutně nic není, takže nechápu, jestli si už potřebovali zbavit té kolekce nebo něčeho, ale jako je to fajn. Tak, co se týče oblečení, tak mám tu jeden doplněk a tím je tady tenhle klobouček. No, hledovaná. Uvidíme, jestli se někam pojede, ale říkala jsem si, že si ho i tak pořídím. Už nějakou dlouhou dobu jsem hledala klobouček, nebo jsem tak jako pohukovala a říkala jsem si, že jako proč ne. Tak. Jako první věc tu mám tady tuhletu bílou košili. Je trošku průhlednější na sluníčku, ale
Ale já si myslím, že bude fajn. Můžete ji mít tak jako rozeplou, s kraťáckama, s nějakým to, jenom jakoby tričkem. Má to dlouhý rukáv. Je fajn. Je i taková prodyšná, já myslím, že to je... Že to bude asi možná dovolná. Podíváme se. Je to 100% bavlna, takže to bude prodyšný, takže to nebude problém. Tak. Jako další věc, která mi dorazila teda dneska jako poslední, jsou tady ty broskové šatičky, nebo taková tmavě brosková. Jsou to takhle oversize, mají takhle roztomilý rukávky zakončený. A já mám teda velikost US2 EU34. Možná bych mohla mít i o číslo menší, ale trošku jsem se bála té délky. Ale já myslím, že budou fajn. Potřebuje teda vyžehlit a vybrat teda napřed. Jako další věc tu mám ty stejné šatičky, akorát v modré. Ty už jsem teda měla teď na sobě o víkendu. A krásně prodyšný, vzdušný. Nemám k tomu co dát. Je to krásná modrá. Mně se modrá líbí. A zase to má takovýhle krásný rukávky. Tak, jako další věc. Tu mám plavečky. Ty jsou jednodílný. Jak to patří? Ty jsou jednodílný, černý. No tak. Mají detail vepředu. Takový hezký. Jo, takhle to patří, takhle. Mají takhle krásný detail vepředu. Nad bříškem trošku, takže vám břicho nevykukuje. A já mám zase velikost EUR34 a sedíme akorát. Tak jako další věc, tu mám tyhle bílé krásné šatičky s mašličkama. Mají krásnou takový jakoby zdobení nebo krajku, pod tím je ještě spodnička, takže vůbec vám to neprosvítá. A mají takhle krásné zavazování vlastně jakoby na ramena. Můžete si to utáhnout, jak chcete, to není problém. A zase mám velikost 34. Tak a jako poslední věc, tu mám tady ty modré šatičky z Asosu. Ty jsem si teda zatím jenom zkoušela. Trošku jsem překvapená z toho materiálu, když samozřejmě psali na těch stránkách, že je to 100% polyester, ale čekala jsem, že to bude trošku jakoby tuší. Průhledný úplně nejsou, ale asi bych po to zvolila světlejší spodní prádlo. Ale má to zase krásný detail. A to je tady vlastně knoflíčky vepředu. Má to decentní výstřih. A tady na těch rukávkách si to můžete zase zavázat do mašličky. A je to taková střední, je to takové jako nad kolena. Není to ani moc dlouhýho, ani moc krátkýho. Tak. Omlouvám se za to, jestli tady slyšíte dole Téa, ale má tady kostičku. Víte už tu. Tejo! Zapomněla na jednu věc, tady na tu tíločku z Asosu. A je to takový jakoby cropped, ale já jsem si k tomu dneska vzala nový kalhoty. A já si myslím, že to vypadá hezky, je to příjemný, hlavně je to vzdušný na to léto, protože člověk úplně chce mít na sobě úplný věci. Je ten takhle jakože kulatej výstřih a jakoby useklý ramínka a je to jakoby kroptý. Já si myslím, že to vypadá moc pěkně. Já už to mám teda špinavý dneska vateluše, co jsem přišla z domu, ale říkala jsem si, že vám to ukážu i tak. A nebylo to ani tak drahý a myslím si, že to člověk opravdu v sumátě a musím, že to jde ke všem, v sukni, ke kraťasům, ke kalhotám, takže to je takový skvělý kousek. Mají to i ve více barvách, tak si možná přemýšlím, že bych si vzala i nějaký další. Tak já myslím, že to pro dnešek bude asi konec. Doufám, že se vám ho líbil, jak z kosmetiky, tak z oblečení. Je to tak, jako byl takový kolektivní haul, co jsem za poslední měsíc a půl pozbírala, koupila jsem si, něco se mi vrátila, prostě to tak chodí. A budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu a na blogu, popřípadě tady dolů na YouTube. A ráda vás uvidím u dalšího videa. Tak ahoj!